Členství v Selfmade Clubu jsem vyhledala, protože jsem chtěla toho nejlepšího experta na českém trhu a tím pro mě Pavel rozhodně je. Na Pavlovi nejvíc oceňuju jeho autentičnost a především otevřenost, se kterou sdílí všechny svoje úspěchy, ale taky chyby a pády a věci, které se mu třeba v projektech tolik nepovedly. Pavel je pro mě nesmírně inspirující a největší přidanou hodnotou pro mě v jeho kurzech je vždycky to, že jsou velice strukturovaný, což mi pomáhá v podstatě rozporcovat velkého slona na malý kousky. Celoživotní vzdělávání považuji za klíčovou součást života a obzvlášť v komunitě podobně smýšlejících lidí, proto jsem si tohle setkání maximálně užila.